Máte tam u toho fixy, tak jestli si chcete vyzkoušet, jaká je role cenzora, tak tam můžete si vycenzurovat některá slova návodně, třeba neschopný ministr, tak můžete škrtnout to neschopný. A ty články upravit tak, aby se našim ministrům a politikům líbily. Další a poslední aktivita, která tady je, souvisí s třetím bodem našeho manifestu. Odkaz není zločin. Je to věc, která je pro Pirátskou stranu velmi důležitá, protože v naší kampani Odkaz není zločin jsme nyní sedli na lavici obžalovaných s naším nekomerčním webem odkazovacím sleduju seriály a bojujeme vlastně s výkladem zákona tím způsobem, že chceme ukázat, že to, že někdo řekne, že něco leží, nachází se, můžete se na to podívat, nemůže být trestné. Takže další z našich workshopů, a nebojte se, nezbíráme vaše identity na Facebooku, protože to už stejně máme, jak jste řekli, že se sem dostavíte. Takže v rámci tohoto workshopu se můžete vyfotit s papírem, na který napíšete vaši oblíbenou stránku, a následně tuto fotku vystavit na Facebook této akce, tím pádem vy vlastně odkážete na nějaký web a stáváte se zločincem. Takže v průběhu této demonstrace tady budou probíhat tyhle ty tři aktivity, ta jedna je trošku tajná, ta dostáváte ty občanky. Druhá věc, můžete si tam vzadu vyzkoušet, jak se cenzuruje článek, tak aby se ministrovi líbil. A třetí aktivita je, staň se zločincem, vyfoť se s odkazem, umístí ho na internet v rámci akce Odkaz není zločin. Tak. Toliko úvodem. Věci o zakrývání tváří už jsem říkal a rychle do toho, než tady všichni zmoknem. Já bych chtěl na pořad přivítat prvního řečníka a protože jsme pořadatelé, tak jsme si dovolili mít tady jednoho politického řečníka. Je to Vojta Pikal, místopředseda České pirátské strany, které jsem přijel. Odkud? Z Olomouce. A ten by si vzal krátké úvodní slovo, proč jsme tady a co ten náš manifest Tři kroky k obraně svobodného internetu včera obnáší a řekne vám k tomu něco víc. Prosím. Tak, dobré dnešní odpoledne. Já bych chtěl teda přivítat všechny, co přišli, a to nejenom ty, co přišli, ale i ty, co přijeli, protože vím, že jsou tady zástupci nejenom z Olomouce, ale třeba i z Brna a určitě z dalších zájemných míst, kde se ozvěte. A já bych vám chtěl říct něco o té petici, kterou tady podepisujeme, o těch třech krocích ke svobodě internetu, protože my tady nemáme jinou možnost, jak vzkázat současným politikům, aby nechali internet na pokoji, než nějaké zdvořilé prosby a petice a demonstrace. A ta jejich neznalost, že to musí být takhle poučování, vychází z toho, že mu nerozumí, co je ten internet zač. Protože internet není nic nového pod sluncem, nic zvláštního. Internet je prostě slovo, tisk a to, co se vyvinulo ze slova postupně, z knih tisku, z řeči, z toho, že umíme si předávat informace, a internet není nic jiného než veřejný prostor. A všechny tyhle věci už známe, víme, že prostě cenzurní zákony jsou špatné, víme, že není dobré zakazovat knihy, víme, že není dobré pálit knihy, víme, že není dobré lidem přikazovat, o čem můžou a nemůžou hovořit, anebo už na to zákony máme, takže nejsou potřeba nějaké nové zákony a nové sledování na internetu, přesto se téměř každý den objevují nějaké nové pokusy nějak internet omezit, svobodu jeho nebo nás tam sledovat. Takže jsou tady ty tři kroky ke svobodě internetu, které by ho aspoň měly udržet takový, jaký zatím je. A tam jsou teda za prvé jsou tam ty výroky pana ministra Chovance, který by chtěl nás sledovat, aby se nemohl dostávat na internet někdo a hovořit tam svobodně. Prostě si to představte, jako kdyby vás chtěli sledovat na každém kroku tady, ve městě, v lese, u táboráku, v hospodě, co tam říkáte. Prostě to je nepředstavitelné, nepřípustné, ale na internetu by to mělo jít. Tak proti tomu se ozýváme a doufám, že se ozvete s námi. Druhá věc jsou tam ty snahy ministra Babiše prosadit nějaký úřední aparát, který bude rozhodovat o tom, které stránky jsou vhodné či nevhodné. Zatím by to měly být stránky, které odkazují na hazard, který se u nás nedaní, pak přijde třeba porno, které se u nás nedaní, pak přijdou rohlíky, které se u nás nedaní, pak přijdou knihy, které se u nás nedaní, pak přijde všecko cizí a budeme jak v Číně nebo takhle. Prostě ty kroky jsou postupné a když dovolíme vznik jednoho aparátu, tak skončíme jako ti, co nekřičeli, protože si nešli pro ně, a pak, když si přijdou pro vás, už nebude mít kdo křičet.
No a ten třetí krok je teda ta naše kampaň Odkaz není zločin, protože jsme dlouhodobě provozovali několik let web, který odkazoval na seriály, které někde byly na internetu, někdo je zveřejnil. My jsme odkazovali, tamhle jsou seriály, jděte se na ně podívat, protože odkaz nemůže být zločinem, protože ve chvíli, kdy je odkaz zločinem, tak celý internet je zločinný, protože každá stránka vede někam dál. Google je zločinný, protože odkazuje a ty stránky, na které Google odkazuje, které si můžete vyhledat, tak ty jsou odkazovatelné dál. Takže celý internet by se stal, ve chvíli, kdy se internet odkaz stane zločinem, tak celý internet je zločinný, protože odkazuje někam. A pak už nebude odkazovat nikam a nebudeme mít žádný internet. Takže to jsou ty tři body, můžete to podpořit v petici tamhle na tom a já bych požádal dalšího řečníka, který určitě nebude mluvit tak nudně jako já. Vy jste předseda Pirátské strany. Tak a já jsem měl něco strašně v hlavě, co jsem chtěl říct, než pozvu dalšího řečníka a zapomněl jsem na to. Nevadí, pozvu dalšího řečníka, tak si vylosujeme. Bude to český publicista pan Dočekal. Děkuji. Já už stárnu, takže vylézt na tohleto pódium je výkon. Já vás tu všechny vítám v tom krásném počasí. Jste hrdinové, že jste samozřejmě přišli. Bohužel nepřišel ten hlavní chovanec z toho jednoho ústavu takového podivuhodného. A já myslím, že mu není hamba, ona mu opravdu není hamba, protože ten člověk zcela bez jakýchkoliv skrupulí a znalostí a čehokoliv se chystá spolehlivě zlikvidovat tu nejsvobodnější věc, která tenhle ten svět celý a nejenom Českou republiku za tu spoustu let posunula nesmírným způsobem dopředu, protože dneska já myslím, že kdyby nám zakázali přístup ke Google jako extrémní formu cenzury, tak bychom všichni strašně trpce plakali, možná ještě více, než kdyby zakázali ten přístup k tomu pornu, jak tady před chvílí zaznělo. Otázka je, co by se stalo, kdyby nám zakázali stahování seriálů, což je samozřejmě činnost legální, byť jejich šíření je činnost nelegální. Já jsem člověk, který by měl být neinternetový, jen tak mimochodem, protože mi za chvíli bude 50, to jsou všechno lidi, kteří se kdysi počítačů báli. Pro mě se paradoxně internet stal tou největší a nejlepší pomůckou v mém životě, podnikání, ve všech koníčcích a ve všech zálibách. A nedokázal bych přežít to, že bych jednoho dne musel jít na nějaký obecní úřad a tam požádat nějakého úředníka o to, aby mi umožnil přístup na internet. Protože to byla taková ta nedávná představa toho chovance z toho ústavu, který nebudu jmenovat, že bychom jaksi na internet měli všichni být pevně identifikováni a hlídáni a měla by být kompletně zrušena jakákoliv anonymita. Já se musím přiznat, že jsem to nikdy nepochopil, protože na internetu já osobně nikdy anonymně nevystupuju. Jsem velmi hrdý na to, co kdekoliv napíšu a kdykoliv se pod cokoliv podepíšu, ale na druhou stranu internet je jedním z nejpodstatnějších nástrojů v místech a režimech a zemích, kde existuje nejenom cenzura, ale útlak a stíhání lidí za jejich názory. Což dneska v České republice, všichni moc dobře víme, naštěstí není. A bylo by velmi dobré, aby u toho zůstalo a nestali jsme se další zemí, kde vládne totalita, ať už ovládaná politickými nebo ekonomickými účely, protože to jsou dvě věci, které se nám do tohohle toho všeho dneska velmi, velmi podstatně míchají. Bohužel to počasí to trošičku kazí, takže to vypadá, jako kdyby Česká republika měla absolutní nezájem o to, jestli má nebo nemá svobodný internet, ale ono to tak u podobných demonstrací bývá, že přijdou jenom ti, kterým na tom opravdu záleží, takže všem vám patří velký dík. A řekněte politikům, nezapomínejte na to, že mají e-mailové adresy a úřední hodiny, co si o nich myslíte a co by měli nebo neměli dělat. Protože pokud budeme mlčet, tak se jednoho dne probudíme do státu, který ovládá někdo zcela jiný a který není demokratický. Já bych chtěl poděkovat panu Čekalovi a jako další, jestli může na podium... Pan Nev, tady za den, prosím, pojďte nahoru. Pan Nev nebude stát na stolečku, pan Nev bude stát na stolečku. Pan Nev nemůže na pódium, protože na něj nevyleze. Dan Dočekal se tady chlubil, že mu bude 50, mě 70 a tam prostě nevylezu. A
Nicméně, připouštím, že to, co se děje, se mi moc líbí a vrací mě to do mého mládí, protože já jsem bych vyrůstal, když jsem byl mladý, jako je většina z vás, no tak vládla neskutečná buzerace. Všechno, co bylo zábavné, bylo zakázané a všechno, co bylo povolené, nebylo zábavné. A když přišel internet, tak ten byl od samého začátku nesmírně zábavný a já jsem čekal, kdy někdo to začne zakazovat. Nebo kdo začne tomu dávat klacky pod nohy. No a docela mě překvapilo, že to trvalo bezmála čtvrt století. No a je to tady. Já připouštím, že mě to právě baví, že mě to vrací do těch báječných let, kdy člověku těch 20-30 a je to takový jako příjemný pocit té opozice a takového toho vzdorování blbosti. A takže si to užívám. Já nicméně musím podotknout, že to má tu stinnou stránku, že je to neuskutečnitelné, co třeba pan Chovanec zamýšlí, že ta identifikovatelnost jednotlivých lidí a tak dále, to je prostě to je jenom výron neznalosti podstaty té věci. A já tedy jsem svou podstatou novinář a nicméně mám tedy veliké obavy o svobodu té publicistické části internetu, že internet to je velmi rozsáhlá, to je oceán, kde toho je spousta a já se zabývám teda tou publicistikou a skutečně tím se musíme zabývat velmi, velmi, protože víme z událostí posledních týdnů, měsíců, vidíme, jak třeba velice poškodila cenzura, ať už úřední nebo neúřední cenzura, jak poškodila německou společnost celou, německou politiku. U nás to zatím není, ale ty tendence tady jsou. Takže je moc dobře, že tu jsme a myslím si, že to není poslední akce tohoto typu, určitě to bude pokračovat, protože ta svůdná vidina pro naše politiky něco zakázat pod záminkou zlepšení čehosi je jaksi nevylečitelná a určitě nepoleví, takže nesmíme polevit ani my. Tak. Tak to byl pan Ondřej Neff.